Tlačí tě kapsa a chceš vědět, jak ušetřit při stěhování, tak sleduj tohle video. Připrav si věci předem. Když máš nevybalený skříně a rozházený byt, platíš za chaos. Malý věci, oblečení, kuchyň a další drobnosti si zabal dopředu. My pak jen berem krabici po krabici a ušetříš desítky minut. Tip číslo 2. U téhle finty si promysli, co je potřeba rozebírat a co není potřeba rozebírat, protože nějaký nábytek, třeba velký skříně, je lepší vzít v celku, než je půl hodiny montovat. U velkých kusů nábytku, kde si nejsi jistý, se radši zeptej stěhováku, oni ti řeknou i po telefonu, jo, postel se musí rozebrat, šatní skřínce taky musí rozebrat, ale třeba nějaká komoda, ta je lepší nechat v celku. Za třetí, chytrej termín a čas. Vyhni se víkendům a koncu měsíce. Hodně firem má příplatek za víkendy a nějaký firmy napálejí i konec měsíce. Za čtvrtý, přesná představa rovná se přesná cena. Čím líp to popíšeš na call centru, případně pošleš nějaký fotky, tak je to lepší, protože stěhováci ví, co je čeká. Čím víc detailů, tím méně překvapení na faktuře. Takže maximum informací rovná se nižší cena. Pošli tohle video kámošovi, ať ví, jak se připravit a něco ušetří.